Karlovarské divadlo se již po čtvrté připojilo k mezinárodnímu evropskému projektu Noc divadel. Účelem akce je zviditelnění divadelních cen v podvědomí diváků. Zapojení do evropského projektu navíc může být příslibem zajímavé spolupráce do budoucna. Karlovarské městské divadlo se připojilo k Noci divadel již po čtvrté. Je to celostátní záležitost a nechceme být samozřejmě pozadu. Každý rok připravujeme zvláštní program. Tento program připravuje naše činohra Karlovarského městského divadla, který již po čtvrté letos uvádí Viktor Brandreiter. Karlovarské divadlo má navíc důvod touto akcí oslavit své významné výročí. Bude o 130. výročí naší krásné budovy od Fellnera a Helmera. Zároveň bude trošku více, bude o naší inscenaci, kterou jsme uvedli k výročí 700. výročí narozenin Karla IV. Inscenaci Karel IV. Aneb strasti otce vlasti. A potom také malinko bude o připravované inscenaci Adéla ještě nevečeřela, kterou děláme ve společné produkci s divadlem CHEP. Bude spousta velmi vtipných, veselých, pevně věřím a doufám věcí, protože náš večer uvádí Viktor Brandreiter, který mi víc neprozradil, takže jsem trošku vyděšený. Ta zázračná voda je naplněna uzdravujícími elementy, ze kterých Bůh stvořitel upletl nebeskou klembu i tuto zemi. Je to tyglík, ve kterém se vaří kámen mudrců. Ublajícího, termálního pramene a cítím, jak se mi spravuje voda, jak se mi napíná kůže na celém těle, které se omlazuje. Karlovarská noc divadel nakonec sklidila závěrečný potlesk ve stoje. Program divadla můžete sledovat na adrese karlovarské-divadlo.cz.